Kláre, máš za sebou fantastický víkend, moc gratuluju, druhé místo. Jak jsi to užila? Já jsem viděla tu fantastickou ránu na green 18. Užila jsem si to moc, moc jsem si to užila. Chtěla jsem být do 10. místa a bylo z toho druhý, takže jsem strašně moc vděčná. Dnešek byl, bych řekla, mohlo tam spadnout trošku víc patů na té druhé devíce, protože jsem doopravdy útočila, ale skončila jsem nakonec birdy. Věřila jsem i tomu patu na té 18. jamce, ale má to tak bejt a já jsem za to moc vděčná. Asi kdyby ti někdo řekl před turnajem, že skončíš druhá, tak budeš spokojená. Určitě ano, já si myslím, že více než spokojená. Ale dala jsi tomu šanci, opravdu byla jsi jediná, která šla s tím dřevem přímo na green, fantastická rána, ale ty sama si říkala, že celý týden jsi měla stabilní golf a že jsi se cítila výborně. Ano, je to tak. Dneska to bylo trošku náročnější, bych řekla, protože tam nepadaly ty paty, ze začátku to bylo trošku zprava doleva, ale myslím si, že to jsem jako krásně ustála, takže bylo super, jsem na té druhé devíce měla ty šance a byla jsem v té pozici, v které jsem byla, protože být v takovéhle pozici doma je prostě asi to nejvíc. Ty sama se dokázala vyhrát turnaj na Ladies European Tour v Maroku 5 let zpátky, tak co bys teďka popřála Janě? Popřála bych jí, určitě si to moc užije, já doufám, že bude mít trošku volno po tady tom turnaji, protože je vždycky fajn to trošku vstřebat a doopravdy se na chvíli možná zastavit a uvědomit si, co to je, protože tam, kde dneska jsme, tak to vlastně dával dohromady ta naše minulost jako, a myslím si, že jsme skvělí. Diváci tě celý víkend podporovali, tak můžu tě vidět i příští rok? To se přiznám, že vůbec nevím, protože teďka trošku tak žiju z týden na týden, takže já doufám, že jo, protože doopravdy každý rok tady je lepší a lepší pro mě i výsledkově, i tak nějak jako mentálně je to pro mě velká výzva obhajovat stále tu moji pozici, tak i proto asi jsem hrozně vděčná za tady ten výsledek. Kdy se vracíš do Ameriky a kam povedou tvé další kroky, další turné? Vypadá to, že se budu vracet za 3 týdny nakonec. Myslela jsem, že budu mít volno a nakonec mi tam příští týden přibyl ještě jeden turnaj Ladies European Tour v Německu. Dostala jsem vlastně pozvánku, takže za to jsem moc vděčná a potom si dám nějaké volno, protože ho opravdu potřebuju. Díky Kláry a děkujem, že jsi tady byla a gratuluji ještě jednou k druhému místu. Já moc děkuju, moc jsem si to užila.